stačí, stačí, pojď to. Hned. Honzo, hráč. Ty jo, dobrý nákup. Balón. No,
Vodko, od brány, ne? No.
Michale, pojď hrát! Dáme do zprava! Luky tam je! Dobře, Bobře, to je ono! To je ono, Bobře! Ještě! Jděte, kluci! Pro sebe, Dobřo! Houli! Nevadí, to je ono, Dominiku, souboj! Kuba neměl balón ještě! Honzíku, si daleko! Hej to tam na Kubu! Musíš pomoct, on si zavažel! Luky, tak si řekni o ten míč! Jde do míče, ale! Janzo! Pomalu, Vojto, jo? Pomalu bude dělat kliku do hřiště. Dobrý. Ruka! Pojďte! Pojďte dá, pojďte to vytáhnout! Odpočín, Matěj! Neotám, neotám! Pozor na offside, Dominiku, nespíš být za nima, jo? Pomeňte si hrátky! A Ondru na penaltu! Neboj to ní! No a nevím! Vždy hráče! Do nich byty. Hodně Matěj sám! Sám Matěj! Musíš sám Matěj! Nenahrávej, musíš sám! Takový prcek, ne, tyjo. Neustej. Thank you.
To dokopná z brány, ne? Dobře. Čau, Bruno. No, to je? 1-0 vedem. Ne, první. Ah!
Šlapák. Ty Pojď,
ten roh na krátko. Není na můj přední teď vůbec. Bober, podívej, kde je Vojta, Bober! Honzo zpátky! Špatně házený. Zálova, Honzo, už tam nechoď. Honzo, nechoď. Honzo, nechoď tam, Mudra to hodí. Leo, pojď si, pojď. Hej, Leoše, běžte si to. Matěj, náběh. Pojď, auto není offside, půjdeš za ně. Tak hraj, tak. Opravdu si potom stáhnul a potom mě zatáhnul.
jsem dobře postavený. Víšo, zaležíte, koukejte, nikdo není tamhle bůh, prostě, tak. Jdeme, hrajte, jdeme. Pojď proti. Jdeme, ale někdo, ty stojíte. Dělej. No, máš to, kráš. Jdeme. Pojď, těši mi. Ale no tak. Patně házenej, naučte se to už, sakra. Thank you.
Nego. Thank you.
Jo. Čus. Kolik to je? Domácí? Tebo, tady hustý, ty malinký. Vojto, tu trojku, ať něco mít sám, jo? Oh,
Jaká ty vole. Offside. Yeah.
turnej jsme byli a ty se doma schováváš. Jsou na umělce, oběhni to, hrajou s fotbal, Fanny, Anička, hrajou na umělce. Tady se ješ, čau. Takhle to oběhni zadem, to je rychlejší. Je to táta? Můj? Ne, tvůj. Práci. Práci, jo. Práci, jo. Práci, mluvil jsem s Filipem včera. No, tak to je. Bolman! A co? Ty můžeš! Já jsem se zastavil v tom. Oni mají mít ještě s nějakým Josefem. Vlaš Josef, já se nevím. To vůbec nevím. Vlažek. On si je z toho podle šíře. Oni ho zná, je kamarád. Jo, tak ho máš, jo, Marka. Pojď, pojď. Všichni ti jeď sem. Tady, tady. Tak, co? Jde mi to? Mě volal Zemečera. Je normálně, to nedává. Jsem volal sám od sebe. Jako teda, řekne jako co se budou dít, a Zinek mi říkal, že prej máme jít ve středu na statek po tréninku, my jdem od pěti do Hraštice a Luda, boj, co my, co my? Pojedem na statek, takže to bych jako nám řekne, Luda, co konco, co a já, toho, nevím, můj názor je, že už já bych měl říct, že ano, a můžu jsme Podle mě už 4 teda. 4-1. Myslím, že jo. Pavlíku, skvěle, Pavlíku. Dobře, Šimone. Tady je,
takový jakoby dlouhodobějšího kontaktu, protože to není teď. Ale otoč to! Zájem se omluvit, ty vole, když nemůžeš. Tohle by v tomhle stavu, já jsem říkal Filipovi, že říkám se svou kůzkama čatru, se ti rozpíteče a tady děláš jednou kůzkama čatru, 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 prostě mám tady nějaký seznam. Ty si nezavoláš, jak ti vyškrtnu, vole, a mnoho hráte, kdyby to hráte i s kukama. Takže mě to zvíká z perovaní. Třeba se domluvit, dáš mu to peníze, nebo nedáš, dáš balíku do peníze, nebo nedáš. Už se o tom bavit jako konkrétně. Tam je to, to je to daný, asi 10 měsíčně dárky, 2 měsíce, co tady bude právě. Takže tohle jsem ti chtěl říct, aby se nám odpírat začal.
Máte tady jako kde dát? No, musí bez toho tady to by nebylo. Vy jste dvě hlavní osoby tam, ale Filip se bude tím fotbalem bavit. Ten ti jezdí, vole, lítá, rozumíš, on se tím bude jenom bavit. A kdo to tady bude řešit? Všechno tady organizovat. Ty, nebo vole, někoho ještě zapojit. Výborně, Leoši! Kubo, zastav se mu tady do strany, já ti to dá, jo. Myslíte před ním utíka z hůvu. Hele, Láďo, a ty bys mohl ve středu tam přijít tak v 7 večer? Co? Já se ještě už dá už. Ne, já myslím do té hospody, já nemyslím na trénink. Tak tam přijeď, ale my máme, v 7:30 je tma, když se osprchujeme, v 7 jsme tam. Tak tam na 7 přijeď. Kdo tam bude? Kdo tam Láďa, ty hlavně? Láďo, mi řeknu, budu tam já, bude tam Staroba a bude tam Filip. Tak já ti dám vědět. Co já toho Mňuka by bylo dobrý. No. A teď je otázka, jestli ten Balda, jestli ho teda jako veme, ale šel by sem, jestli by byl pod tím Mňukem. Ne, já jsem chápal tak, že Balíka chce jako, že bude mu Mňuka, to samozřejmě. Mirko má pochopit tebe hlavně, vole. Ty to musíš vlastně Láďovi říct, vole, ale je tady pár a hada, tak to Filip je zbraný. Musí to ten systém, musí to sám vědět. Není tam to potom Filip je zbraný. Jako musí to tady mít? Ty vole, to je no, tak přijdej ve středu. No, dobře. Určitě. Takže v 7 mi to potvrdíš. Sedm, já ti to potvrdím. Potvrď mi to. Já teď do noci hnojivo a jdu mu volat. Dobře. Kubí, byl jsi tam moc brzy, udělej si oblouček takhle do strany, jo, ať ti to dá Šimon. Ty před ním moc utíkáš. Skvělá, ale Šimone, skvělá, pojď. Dobře, Kubí, dobře, Kubí, pojď. Rozdělím to pomůže tím, když mi pomůže.
Lukáš, hezky. Ti páne, Kuba! Vyrazí to, dobíhá se, takhle když to nebylo v ránu, tak to je.